Hello people, I'm Felix Zocco and I have new track. This name is Kvalita versus Quantita. Tandem boy, tohle je náš roj, zarubávám flow, jsem vidět jak odloj, na náměstí chodím sám, nejsem žádná ovce, miluju rapovat na tři čtvrtě a prudce, mám to v ruce, když píšu tak hoří klávesnice, zároveň to chladím, nechci bejt atraktivní, ani servilní, debilní, ani radioaktivní, odruži. Alespoň přes příliš v depce se utopit jak potapěč, co hledá umrce. Mám na oběžný dráze svý vlastní korporace, ve mně hoří síla elementu ohně, ale mám jich pět, takže jsou v pětce, hvězdice, Nostradamova stolice. Carmen Electra je vážně samice a my už pro ní nejsme jenom opice. Díky mně, díky nám, to je hackerka, frajerka, uvidí kvantitu mojí hudby. Moje posty pustím kvůli bezfloverům, tak dá mi příležitost a já ji beru. Na to seru, jsem top člen týhle posádky, VIP osoba na vaše nahrávky. Je mi jedno, že jste zasypali můj kompirama, abyste viděli, co dělám s beatama. Pracuju svým krkem, už nechodím po městě s brkem, už mi nejde jen o mrkev, jde mi o růžumberskou krev. Jsem byla tenkrát pocená, když jsme se tady byli projít. A teď ti tu fotku posílala.